Velkou dávkou trpělivosti se musí ozbrojit řidiči projíždějící po silnici první třídy z Bruntálu do Krnova. Od září loňského roku tady probíhá kompletní rekonstrukce mostu přes řeku Opavu v Nových Heřminovech. Jde o náročnou opravu za téměř 30 milionů korun. Opravu provádí firma specializovaná na mostní konstrukce. Most v Nových Heřminovech sloužil desítky let bez zásahu. Oprava je nutná, protože při provedených kontrolách mostu byla zjištěna degradace spodní stavby, zatékání naložiska, která jsou tímto skorodovaná. Dosluhující Heřminovský most čekají demoliční práce, výkopy i přizvednutí. Spodní stavba a nosná konstrukce budou celoplošně sanovány. Náročné jsou také místní povětrnostní podmínky. Oprava mostu silnice první třídy číslo 45 v Nových Heřminovech pokračuje, a to i navzdory nízkým teplotám. Zima neustupuje a v jeseníkách už vůbec ne. Přesto dělníci připravili podloží pro zvedání nosné konstrukce. Mnohatunové přizvednutí mostu proběhne tento týden za účelem usnadnění kompletní rekonstrukce. Za 24,5 milionů korun provedeme opravy izolací, přechodových částí říms, svodidel i vozovky. Celá oprava je velmi náročná. Provádí se postupně, včetně zvedání nosných částí mostu. V uplynulých dnech bylo provedeno zvednutí jednotlivých pilířů. Přestože počasí v podhorském regionu je velmi nestálé, staviteli se daří držet časový harmonogram celé opravy, nedochází ke skluzu. Práce by proto měly být dokončeny v řádném termínu. Ředitelství silnic a dálnic při opravě zajistilo na silnici kyvadlový provoz řízený semafory. Práce probíhají během kyvadlového provozu vedeného po mostním provizoriu. Hotovo bude nejpozději v květnu.